závodem televizi iSense. Pravidla jsou jednoduchá, minule se to povedlo klukovi, myslím si, že mu bylo tak 10-11 let, fantastický výkon, trefil díru, odnesl si televizi, myslím si, že měl radost. Tak nebudeme zdržovat, jdeme na to, začíná Michale, pojď. Lajky, 2 pokusy, hned za sebou, jsou tvoje, stačí jednou trefit otvor a onáš si domů televizi iSense. Tak pojď na to. Já si myslím, že můžeme uznat, je to tam, Michal, hned první výherce televize iSense. Fantazie. Tak myslím si, že dobrý návod pro Jakuba. Kubo, pojď. 2 pokusy jsou tvoje. Michal, tady už se jde domů dívat na televizi. Kubo, je to tvoje, 2 pokusy. Pozor, dobře viděná, chyčí. Tak pojď na druhou. Nebylo to špatný, přesně mezi vrchní a spodní otvor, každopádně.